Tak. Tak pěkné odpoledne. Já navážu na paní předsedkyni Schillerovou a nejprve tady řeknu, že předpokládám a doufám, že politici by měli být konzistentní a stejně tak, jako my jsme v Praze opozice, to znamená Hnutí ANO a ODS, vyzvali pana primátora, aby svolal mimořádné zastupitelstvo k věcem kolem Ukrajiny, tak očekávám, že stejně tak se k tomu postaví i poslanci. To znamená, že ty body, o kterých tady mluvila předsedkyně Schillerová, že nás s nimi pan premiér seznámí. Pokud ne, tak bychom museli prostě zařadit ty jednotlivé body. Ten poslední bod, o kterém tady ještě nebyla řeč, jsou ony úschovy u notářů a advokátů ve Sberbank. Ty dotazy se množí. Víte, že ten problém se týká nějakých 50 advokátů a těch úschovních účtů je tam nějak přes 10 tisíc, jakkoliv ne na všech byly finanční prostředky, protože ty obchody už byly vypořádány. Běží kolem toho velká debata, protože se vlastně to pojištění vkladů těch 100 tisíc v mimořádných situacích 200 tisíc euro právě vztahuje i na tyto úschovy. A to může být opravdu velký problém, protože ta úschova není klasický běžný účet, je to v zásadě nějaká transakce, která má čas od do a v momentě, kdy ta transakce bude ukončena například nejčastěji změnou na zápisem na katastru, tak v té chvíli ty peníze se uvolňují a pokračují dál. To znamená, že jejich cílová destinace není ta úschova. K čemu může dojít? A proto se množí ty dotazy a bylo by dobré, aby se k tomu postavilo ministerstvo financí ve spolupráci s Českou národní bankou, je to, komu se ty peníze a prostředky budou vracet. Protože podle zákona ty prostředky na těch úschovách patří tomu, kdo byl majitel v momentě, kdy došlo k tomu z počátku odnětí licence ze strany ČNB, což byl 28. únor. To znamená, abych to tady ilustroval, v momentě, kdy ten kupující tam složí peníze a k té změně na katastru ještě nedošlo a 28. února mu vlastně ty prostředky stále patří, tak i přesto, že teďka v tom mezičase už dojde k těm změnám, které by měly vyvolat pokračování té transakce, no tak v té chvíli se může stát, a není to teorie, je to praxe, že se potom ty prostředky budou vracet zase zpátky tomu kupujícímu. To znamená, on v jednu chvíli může mít tu nemovitost i prostředky. To znamená, aktivně se v tom angažuje Česká advokátní komora a myslím si, že zapotřebí jak pro tento případ, tak i pro teoretické případy do budoucna, aby jsme se o tom bavili, aby jsme se na to nedívali jako na klasické běžné účty. Takže si myslím, že by bylo dobré, aby tady buď pan premiér nebo ministr financí vystoupil s nějakým plánem, jak se na tyto případy, které se úplně vymykají něčemu, co bychom mohli předtím předvídat, jak se na to budou dívat, aby se ten institut těch úschov do budoucna neznejišťoval. Děkuji. A na závěr poprosím místo.